Telefon k životu. Ave a Burg Eva Hrubá. Prosím tě, živote, odejdi. Vem si všechno, všechno, co tu zbylo. Rozbité střípky, co zpívali, poranění ptáci. Vezmi si všechno. Ty draky nocí i toho rozmáčeného od bráchy, co zdrhnul v dospělosti, aby ho nebolelo srdce nemocné. Vezmi si všechno, všechno živote. Krupěje slz, co se mazlí na řasách z bolestí, holčičky pod kolenkách, svlasy na záda. Vezmi si všechny anděly, co tu bdí, jsou k ničemu. Vezmi si knihu poslední, co četla maminka i tátu, foťák ve skříni. Vezmi si živote, kliku od dveří i zvonek s vizitkou. Už tu nikdo nebydlí. Jen vzduch. Odejdi, živote. Odejdi. Otvírám okna. Pro brány.